OK, takže čau lidi, já vás tam u mého dalšího videa. A dneska si zareaguju na video Minecraft příběh první díl. Tohle jsem dělal z jednoho důvodu, protože mi někdo napsal, myslím si, že on to tady je i někde to. Budu to co tady za videa. Tady, druhý díl plus, tady. A tady jo, měl jsem rozbitý mobil, ale a nemám ten dům, ale udělám jsi, prostě já jsem chtěl už si udělat normální dům, to ještě bylo na tom starém mobilu LG, teďko mám Huawei a ještě ten další novej, a to taky já jsem ten myslel, jo, já jsem Vítek to jednou chtěl, ten si udělat, ale já jsem mu to zamítl, protože to byl můj nápad, já jsem udělal a řekl jsem mu, že až město nebude chtít tvořit, tak to klidně udělám. Takže ať to klidně udělá on. No nic, takže asi jde na to, můžeme to pustit. Má to 21 minut, takže to asi možná budu trochu přetáčet. Minecraft, měl být Red Bull, ale já tady mám Minecraft a... Měl být Red Bull, ale je Minecraft. Chci udělat takový příběh. No. A chci udělat příběh tady v tom Handysově, ano. Počkej, to ještě bylo malý H. Malý H. A ještě ani nebylo barevný, teď je to všechno barevný a taky chci vidět, kolik věcí tam bylo. Prej, nějakou elektroniku na natáčení, no, jakože třeba tam jako ta elektronika má být jakoby to, že tam je třeba ten automat, no, taky jsem, tím jsem myslel ten teploměr, který úplně jako, není elektronický, ale dobře, OK. A je tam ještě něco, co bylo elektronického, tak jen jdeme si to pustit, trochu to přitočím až dovnitř, tady takhle. Co to chrání? Je, ono už je rád. WTF, počkej, co? Ta vlna, co tu je? Kámo, ale to je mega hustý, vidět ten starý Handy spot to takhle strašně dlouho prostě, to je něco úplně neuvěřitelného proti tomu, co je to teďkon. Jakože ten větrák vypadá aspoň trochu lepší, vypadá líp, teď už tam teda není ten větrák, teď už tam je trochu něco jiného, teď už tam je prostě a spíš takový box, který tu zimu rozhání po baráku, jo. A to je jedno, prostě WTF, a ještě k tomu ta vlna nahoře, lol. Jo, venku nic nebylo, to počkej, já jsem blbej. Ne, že co všechno venku bylo, protože předtím to ještě ani ne, to byl vlastně LG, předtím jsem z toho nedělal ty minihery, nic jsem tam nedělal, to prostě jenom barák, Handys, všechno. Nebo a v té době to ještě byl Hello Neighbor House, pozor. V té době, kdy to video bylo uploadnutý, 23.8.2018, tak to ještě byl svět Hello Neighbor, nebo Doom Hello Neighbor, teď už je to prostě Handys House. Takže jako takhle, jo. Ježíš, ono už je 32 stupňů. Jasný. A Handys. Dneska je sobota, takže nemusíme... Lapis? Jo, tak... Co? Ano, tady. Počkej. Happy drink. To G. Tak je tam G. Tam má být G. Hey, drink. Drink, tak já co tady najdu? Tady... Jo, ale co to je za divný drink? Ten trinok. Tak. Já si ho vypiju později. Dobrý, no, tak jako. jsem si ho udělal a potom. Protože. Já si ho vypiju později, jsem si ho mohl potom. Ježi, jako... tady to budu muset opravit. Co to tam je? Co to tam je? Jo. Ne! Počkej, WTF, co se stalo s tím hlavním panelem? WTF, počkej. To jo, projedeme se trochu vlaky. Jo, uzamknu hlavní panel, prší. Dobrý. Nebudem prší, já to kouknu. Ono se neprší, tedy. A jdeme. Jo, neprší. Počkej, nepeší nebo neprší, počkej, já vím, já jsem prostě... Tady se ještě vznu. Tady zatím ještě jsem... já vím, prostě na to hraje strašně špatně, já už ani na to nemohu hrát. Já si teďko neumím zvyknout na tom novém mobilu,
který jede bez lagu, já si na to nemůžu prostě zvyknout. Já prostě vdu a prostě třeba na serverech, jo. Já jsem prostě šel a prostě já jsem skočil strašně brzo, protože to a všechno možný, nebo několikrát jsem ani neskočil, já prostě na to nejsem zvyklý. A i přesto, že ten mobil nelaguje se, jede to všechno bez lagu. I přesto, že to bude lagovat, já vím, ale prostě já se na to prostě nemůžu zvyknout, je to strašně těžký, když to celou dobu hrajete na počítači, kde máte VASD, klávesnici, myš, monitor a 120 FPS a prostě takhle, ale na mobilu je to menší a všechno děláte jedním kliknutím a je to ještě k tomu těžší, když jsem si na to zvykl na počítači a nic jdeme dál. Vbarená ovce! Čau, chceš maso? Jo, to je to. A tady co to je? Je, koupaliště, já jsem ho ještě nevěděl. To je kouba! Počkej, koupaliště. Otevřeno od... OK, pondělí až neděl... Hele jo, pondělí až neděle a potom tam je pátek. To je jako pondělí až neděle. Ale ten pátek, no jako trošku mi to nevychází, když už tak by tam mohlo být napsáno, že sobota a neděle. Ale okej, no jako je to trochu divný, po pondělí až neděle, přitom pátek je jiný, no. Je, tady mám to koupaliště, já jsem ho ještě neotevřel, kolik je. Ono už je 7. A tam máš od 7, tak jako... Otevřeno. Já jsem klikal do bloku, tím jsem to otevřel. Koupaliště hezky, tady jen pro plavce, tak jede, tak tam jedeme. Hej, počkej, ta podlaha je úplně prostě jako prokopaná jinak, teďko je to trošku lepší, že tam, kde není jen pro plavce, tak tam je to jenom jeden blok a tam, kde tak je to tak je to hluboký, no, ale kámo, tak tohleto je nejví. Tohleto je prostě i přesto, že jsou takový debiloviny, ano, debiloviny, tak i přesto ten Sweet Handys je prostě extrémně mega. Já prostě úplně jsem rád, že vůbec takový něco takovýho vidím, to je takhle strašně dlouho prostě. No, zavřeš dveře a... Nebo já půjdu očít na celý můj dům. Dobře, jdeš se pívat na celý svůj dům. Ježiš, ano, tady... Já si dám dvojku už. To tam je nějaká cesta. Co tam je? Počkej, vrať se ta... Dobře, já si tam... Hej, ale kam vedla ta skleněná cesta? Já už nevím, ale rád bych tam udělal. Počkej, oni jsou úplně jako na kon a ten... A ty schody jsou na levý straně, teď jsou na pravý. Hej kámo, to je úplně, kámo ty prostě ty změny, no. Tady se nic změnilo, ne, změnilo, tyhle ty schody, které jsou vlevo, teď jsou opačně. Tam jsou opačně, protože tam jdete, že jo, rovně, tady se musíte otočit. Ano, tady se musíte otočit. Takže takhle. Takže jo, takže to taky je změněný úplně. Tady není žádná schovka, ale já jsem tam schoval. No, opneme se pokrajině. Pokrajině. No. Hej kámoškej! No, opneme se pokrajině. Ono jak jsem to řekl, že se prostě podíváme, co je, kde, jak to vypadá, no, tak já jsem v tom prostě rozměl po Ukrajině. Samozřejmě, ano. Všichni víme, co se děje mezi Ukrajinou a Ruskem. Všichni doufáme, že to dobře dopadne, ano. No, tamhle něco hoří, tak to se tamhle něco hoří, tak to radši zavřu, dobrý, až se ten oheň dostane k tvému baráku, tak nevím, jestli ti jako zavřený dveře pomůžou, ale dobře. Okay. Dobrý, no tak to je nejlepší. Lidi, až uvidíte u svého baráku oheň, zavřete dveře a budete v pohodě, jo? To nemá žádný smysl tohleto. Ne, sorry, já jsem to přetočil. To je, co? No. Pozor, ovládání vlaku, já to radši nebudu mačkat. Kde mám bez klimatizaci? Tamhle.
Já Snape, já jsem ji neměla, ani nevím. Ale ne, když máte to knihovnový bludiště, úplně jiný, cože? Teďka tam jsou dvě patry a knihovnovýho bludiště, to je mega super. Tady je, tady je, ježiši, tady je teda ty klimatizace, ty, jak nasrá. No, tak to je. Mhm, dobrý, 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 dobrý. Kon... Co to je? Tohleto je, prosím vás, patro, který jsem neudělal v tom Handysovi, který můžete vidět teďkon. Teďkon mám, že jo, set Handys na novém mobilu a na tom starém Huawei. Tam, jak jsme to všechno hráli a všechno, jak je tam mnoho věcí. Tohle, tak tyto patro tam chybí. Já jsem totiž s jménem stavěl v ten dům. A jak jsem říkal, nějakým mým videu, kdy jsem měl skin Moona, jsem měl a prostě blabla, tak jsem tam říkal, že, tak ono mi, tak jméno mi řeklo, že se do toho nechci pustit znovu. Já jsem řekl, dobře, vyzkoušíme to, pojď do toho. A za dva dny, ani ne, jsme to vystavili, protože večer jsme to začali stavět a potom nějak ráno v 9 to jméno přišlo sem a dostavili jsme to, takže v pohodě. A tohoto jsem tam, to tam nemám, z důvodu toho, že buď to jsem tam nechtěl, anebo jsem na to zapomněl, ale myslím si, že jsem spíš na to zapomněl, už ani nevím, co to mělo být tohleto. Jdeme dál. Tady je. No. Ježiši, nevím, já jdu nahoru. Možná tyto video ani nemusí být to, jak... Ježišmarja, WTF, počkej. Potom uděláme, jak to vypadá, jo. Ale možná tyto video ani nemusí být tolik sestříhaný, jo, jakož... Podle toho, že jenom reaguju na video, tak to video, který mělo 27 minut, se reálně vydávalo třeba 32 minut, nebo kolik tam bylo, takže to je úplně jednoduchý. No, jako jednoduchý jsem rád, že vůbec, jsem rád, že se třeba 20-minutové video vydává 2 hodiny a 50 minut, jo. Já za tohle to jsem prostě rád, okej. Okay. No, takže jak to vypadá, jo. On to bude docela stejný, jakože musím říct, jakože přijde mi to stejný, ta fontána. A, oh hi, welcome to my dear house, okay, tak to je z Baldi's Basics. A ty vlnovky, jak tam jsou, to je docela cool. Welcome to my dear house. Ne, víte co, jako, já po druhý končím. Já si jdu zahrát. Hraju Voldyho na mobilu, tak jo. Počkej, to si pamatuju, že něco Voldy na mobilu. Tak já jdu. Tak si jdu zahrát hype. Takže tady přímo pade mnou je klimat, co se? Hype. O, murder, to dám, jsem vrah, jo. V té době jsem měl výpadky finy, takže já když jsem byl vrah, tak, nebo i za Innocent, tak všechno mi to vždycky mi to vypadávalo. A teď tam mám ty hrozby, ano, stackchurch.minecraft.net. Počkej, na, no, to je bo, kámo, to je z Pocket Edition, tohle to další úroveň splněna, kámo, to je z Magician Games, nebo jak se jmenuje ten server, Magician, jo, asi nějak tak, tam byl Murder, tam byly z Hypixelu mapy, ale prostě bylo to a když jste se tam zranili, tak, no, když někdo prostě když se zraníte, že tak to udělá takový ten zvuk prostě a to na Hypixelu je, ale tam to bylo dobrý, že tam to psal nějaký hráč byl zabit, ok, ale kámo, proč do Hypixelu speš český server, tady jako prostě na videu, je to napsáno Hypixel a Hypixel je na 100% český server, jo, protože jako, když jsem to přečetl jako, že další úroveň splně, dobře, nebudu si toho, dobře. Jo! Jo. Cože? Zničit kousek klimatizace. Nastavit čas na 8000, ne, počkej, pfff. Hej, WTF, proč se mi nějak teď to seklo? Teď se mi nějak sekl počítač. Ale dobrý, funguje myš, ale nevím, co se s tím, mě teď se na chvilku něco, nevím, jak bylo, trochu se to seklo. Ok, proč tam je nahoře nastavit čas na 85000? Proč? Proč to tam je? A proč je to v češtině? A proč si myslel to počítač, nevím. Jak to hrál na tom počítači Hypixel. Hypixel? On to není Hypixel, ale Hypixel. Normálně já mám nápad, že já potom, až dokoukám tento video,
tak se normálně, tak se podíváme před svět Handys, jak to tam vypadalo a jak to tam vypadá teďkon. To chci vidět. Zítra se zahraju potom ještě. Hypixel. Já jsem to asi nevěděl. Cože, ono už je noc? Jasný, když si dal lomeno time set night, nebo co tam, nebo co nám dalo. Kámo, to zní jako, já jdu skočit, jo, čus, já to nechci říct. Mě to ani nebolí, nikdo nebolí. Mě to vůbec nebolí, to je v pohodě vejška, super, super. Kámo, tohle není v pohodě vejška. Jako v realitě, jo. Jo, úplně v pohodě, jo, jasný. Počkej, jdu dolů, jo. Počkej, já dole teď vypadá jinak. Tam v těch dolech, dřív tam bylo trochu jiný, jako fakt, že tam byla jako kdyby udělaná jeskyně. Cože? Já jsem si tady nechal happy drink. Ne, já jsem si ho tady nechal. WTF? Kámo, já jsem si ten happy drink jsem si přece nechal v té mašině, ne? Že si ho vypiju později. Jak jsem se ho mohl zapomenout? Dobře, to je jedno. Já ho zkusím ochutnat. Fuj, ten je hnusnej. Já to jdu vyhodit tamhle do popelnice tam. Dobrý. Do popelnice, kterou jsem tam v té době ještě neměl. To jdu vyhodit. Fakt super. Tak, vyhozeno. Tam, dobrý, tam je jasně, tam je úplně jasná popelnice, kámo. Z automatu vezmu něco a doufám, že... No. Já si objednám kakaovína, ne kakaovína, boj ne. Coca-Cola, kofolu, já chci Coca-Colu. Takže jsi tady, kakaovína. Okay. Ne. Kámo, tam je věc ze soda streamu, já tam vidím. Podívejte se nahoru. Jemně perlivá, extra perlivá voda, kámo. Já jsem tomu tak v té době říkal. Se soda stream, no jasně. A máte, že jo, jakože tři, no to je na každý znám, ne každý zná soda stream, jo. A proč to tam je teda? Nám kakaovína, boj ne. Coca-Cola, ofolu, já chci Coca-Colu. Kámo, já jsem reálně spojil Coca-Colu a kofol do jedné věci. To kámo... To je taková deluxe kofola. Taková deluxe. To není se speciální prášek. Speciální prášek. Speciální prášek, já vím, odkud to je. Já vím, odkud to je. Ježišmarja, já vím, odkud to je. Když... Já nevím, co to bylo, ale byl to kakaový nápoj s příchutí mléka a do toho se dávalo ještě, aby to bylo deluxe, fakt jako deluxe, tak se do toho dávalo speciální pirašek, já vím, odkud to je, já jsem to vážně musel dát do Minecraftu prostě. Pane bože, proč? No přede mi dál se dívat prostě. Už je to chcou mít. Já jsem se nevzal, já jsem tam klikl na to, dobře. Za to klikl. A na nás zase vypnu větra. No, dobrý, potom budeš hořet, jo. Veren. Hej, a kam vede ta cesta? Počka. Nebudu muset stávat. Kam by... Hej, ale je to jako reálně. Kam by mohla vést ta cesta? Neděle. OK. Čau, Handysi, chceš snídaní? Aha, ty už máš. Počkej, to je snídaní, jo, ty už máš. To vypadá, kdyby ten diamantový meč byla jeho snídaně. Tak, jdeme se kouknout. Čau, barevná ovečko, no čau. Jo, aha! Jo, počkej, ono to vede jako na týden, no tak kámo, no, to je chytrý, to je hodně chytrý, že to vede na tu zahrádku. Kámo, to se nečekal, to je mega dobrý. Proč tam je tam napsáno Playhouse? Já jsem ani nezavřel to koupal ještě, ale jako jaký hodin? 6 hodin tam ještě... Jo dobrý, 6 hodin, ale slunce už je úplně nahoře. No dobře. Ok, dobře, je to... Zavřeno.
Já to bez tak ani neotevřu, co koupališ, že to na to zapomenu. Ještě by neměli chodit, tak. A stejně tam nikdo není, jen tam koupališti. Můj vozíček. No to fakt se tam zase klo. Já už vím, já. Na jedničku? Na dvojku. Na dvojku. Já jsem si řekl, když je teda, když je venku, v ten den bylo 30 stupňů Celsia, tak, jako, tak se tenž vytrh na jedničku. Jo, bombičku budu muset vyměnit potom, to je jednou pro mě. Jo, já si pamatuju ty bombičky. To tam teďkom taky je. Ty hej, kámo, ale to by bylo mega. Udělat takovou, udělat druhý díl. No jo, ale já na to první. Nemám na to, jako v tom starém handysovi ano, ale já bych to na mobilu točit nemohl, na počítači taky ne. Jako na počítači jo, ale muselo by to být strašně krátký. Aby se to nevydávalo milion hodin. Na mobilu se to laguje tak moc, že já jsem, dneska jsem přišel ze školy a otevřel jsem Minecraft, klikl jsem na skok a až za 2 sekundy mi to skočilo. Ten mobil je fakt už úplně na nic, ale ještě funguje a prostě nechám si ho do té doby, dokud prostě bude fungovat. A přesně, jako mi psal co mi psal Fiddle na Instagram, tak je pravda. Protože Fiddle mi napsal, že až se prostě bude znova stavit ten svět handys, až prostě ten mobil se prostě totálně prostě zničí, tak nebudeme začínat na levelu 0, ale už budeme mít prostě nějaký základy a td. Takže prostě jako pravda Fiddle. Já už jsem hrál zase tak dlouho, že zase noc. Jo, dobrý. Já jsem ani neotevřel to koupaliště, nebo jsem mezi tím, že otevřel koupaliště? Já se jdu spát. Ale nic ani nechce chodit spát, jenom jsem do práce, to se mi nechce. Počkej, do práce? Kde jsem vzal práci, když chodím do školy? Tak, jdeme si. Co to bylo za? Třeba happy drink? Ne drink. Drink. Tak mám ho. Máma, co to je, kámo, za ten zahlas? Je 6 hodin, musím mám tu hodinu, takže 7 tam mám mail, jo? Pospíchám do práce, mi to nebolí. Pospíchám jako kámo. Cože? Tam je zombík? Ne, on teď za to tam hodím velkým kopcem a za hrkou, já už tam utíkám. What the fuck? Já. Ono už je poledne. Vez tak tam nic nebylo, tam jenom prostě jsem šel za ten kopec, nastavil jsem čas, ani jsem nešel za ten kopec, jenom jsem nastavil čas a hotovo. Proč bych se s tím prostě, proč bych se s tím videem sál, že jo, no to je jedno, jako teďkon se s tím se snažím dát práci, jo. Trochu a cvoň, aby to video nebylo takovýhle, že prostě v chatě je napsáno, že čas byl nastaven a takhle. Takže já jsem do té práce asi jako očividně chodil jako delší dobu a takhle jsem musel... Cože? 37! No tak to teda budu oberá, chodit, to tady nejo. Dělok se koukám kola, musí udělat okamžitě. Tak. Děkuju, musí vypít na to. Co? Sednout na postel a musí vypít. Bys jsi mohl to povědět, tak ne? No, co se stalo? Já jsem asi usnul. Yes. Já nevím, co se stalo. Počáteční místo nastaveno, spát je možné jen v noci, jasný. Proč tam nahoře není napsáno you can only sleep at... Proč tam není nahoře napsáno you can only sleep at night, ale musí tam mít to česky. Kámo, český názvy pro Minecraft je úplně debilní. Asi. Čau. Playhouse. Proč to tam je? A proč tam je tětičko? Se nám vrátí
Cože? Takhle si vypadáš třeba na mobilku. No, no, co udělám? Nic. Jo, zahrám na počítači, ale no, už je poledne. Ne, ono je víc jak poledne, ono už zapadá slunce. Ne, ono už je víc jak poledne, no to je jasný, že Minecraft to je rychlejší. No, já už to vyřešil. On tady něco zmizel, ne? Deluxe kakaový nápoj, ten tady nebyl. Byl. Tady nebyl ještě včera, nikdo mi to byl tam. A on tam byl? Musel mi okradnout ten prášek, no to je jedno. Vata? Tím, že ukradnete prášek, tak vlastně i tu cedulku, tak ta cedulka se ukradne s tím práškem. Dá to 100% realita, je to totálně, že jo. Úplně perfektně to, že jo. Správná. Kusek, kolik tam ještě. Čeho, toho prášku nebo co? Nula, když ti ho ukradl. Jaká, kolik tam je? Já se kupnu? Já se kupnu, kolik tam je? Její tam, dej tam, jej tam, už je úplně prázdná. Jo, bombička, aha. Já jsem si říkal, proč bych zkontroloval, kolik je tam toho prášku, když mi ho někdo ukradl právě. I když tam teda včera ještě nakoupil. Takže OK. Jo, jasný. Takže si udělám happy drink. Happy drink já mám nejradši. Já si ho jdu udělat tak. Tak, mám to? Tak. Já A já i vím, odkud je ten automat udělaný. Odkud je ukradený. Ne, proč? Proč? Proč jsem to dělal od těch cringe youtuberů? Já si jdu udělat dva happy drinky. Ne, tak ty tak tři. Cože? Udělal tři happy drinky. Jo, jasně. No, chceš udělat tři. Tak už jsem se všechny tři sebral a jdu si vypít. Wow. OK, lidi, a právě teďkon uvidíte úplně nejlepší část videa, kde lezu na trubku. Tak jdu. Já jsem tady. Tak. Jo, to je hrozný. Jasný, kreativ. Nikdo si nevšimne toho, že máš kreativ. Mám se spojit toolbox a dojte si tam, který teda právě... Jo, taky toolbox už není na Google Play a já jsem se rozhodl, že udělám 30-minutové video o tom, o toolboxu. Ne, jakože prostě hackovat na serverech. Mě to nebaví, ale prostě řekl jsem si, když skončil toolbox, tak si na to smudím nějakou menší zmínku. Nejlepší je, když tady je vedro a můžete se napít nějaký kolej, to je úplně nejlepší. Nevím, proč je tady vedro. Je tady vedro i přesto, že kolik je? 5 stupňů! Jo, perfektní, no tak jako, ale OK. Hrozný vedro. Hej, kámo, jako, já nevím, jestli si chceš hrát, co to je, jakože, jestli to je, jakoby, jakože, já nevím, co to jako má znamenat, je, OK, je velký vedro. Vedle i v noci. Jakože, co to je tamhle? Tam se mě nějak... Kapse, tohle všechno až v kapse, no jasný. Kbelík vody v kapse. Jo, dobrý, dobrý, krumpáč v kapse. OK, fireworky, ne, v čem tam jsou, počkej, ale já chci, co tam byl, tam zavrně nějaká velká, jo, tam něco je? Jo, to je možná, jo, to je to teda, aha, jsem si myslel, že to je tamhle. On to trubce nevadí tady, tak. No, tak. Ano, jako, a teďko mi ještě řekni, že z téhle trubky z takovýhle výšky skočíš dolů a řekneš mi to vůbec nebolí, jde tebe v pohodě, víš, kde kámo, no to bude úplně. Co to je? Kam jdu? Já ani nevím, kam jdu. No ale to končí, jo. Ne,
Já budu zůstanu, ale musím se kouknout tady. Jo, tady to zase budu muset, to nevím. Já, jak se tam jako chceš ale dostat, než řekni. Tam už je konec, tam už to není poškozený, já jsem to už musel přejít. A k čemu ti jako ta trubka je k čemu? Proč to potřebuješ jako mít opravený? Znova happy drink, hej, ale to není happy drink, to je happy drink G. G. Není K, tam je G, prosím. Já budu potřeba pořídit ledničku. Tak já už nesu tu ledničku, Je úplně v pohodě, neseš! Těžká, je perfektní. To je jeden blok železa, takhle velká lední. Jo. Těžká. Tam, měl jsi v ruce jeden blok. Dobře, chápu, že Minecraft to nějak nejde udělat, ale mohl bys to aspoň. Mohl bys to aspoň nějak bys to dal neudělat, já nevím. Zajímavý. Jakože já jsem v té době byl na kid, takže já jsem nevěděl, jak co mám udělat. Ale si je hned jsem postavit uměl. Nebo spíš Hell in the House. Tak to vám tento příběh líbil. Tak já budu strašně moc rád, když nezapomeňte zanechat like, odběr, komentář, sdílejte video, ano. Verze 1.5.3. Tohle video je úplně první video, který má 30 minut, který točím na počítači. Tohle video se bude vydávat extrémně moc dlouho, i přesto, že jenom reaguju na nějaký video. Já doufám, že i přesto se tady to video nebude vydávat milion hodin, nebo třeba 14 hodin doufám, že se nebude vydávat, ale i přesto prostě jdu na Set Handys a jdeme to porovnat. I přesto, že si dokážete představit, jak to celý asi vypadá. Protože tady jste to viděli a když víte, že teď to vypadá úplně jinak, tak teď je to úplně jiný svět, všechno úplně jiný. Takže právě to vypadá asi nějako takto. Tady je ten... tady ten nástroj, Happy Dream, konečně ano. Miller Mill, ano, děkuji moc, Dané. Já jsem si to možná ještě upravil, takže takhle, ale děkuji i moc, přesto Dané. Coca-Cola, kakaový nápoj, Pepsi, Deluxe Coca-Cola, ok. Tady máme co, Paya 25 Escape on Java Edition, ok. Jo, topení, teďkon je zima. A tady máme toto. Je to úplně něco jiného. Tady žádný kopec není, tamhle je ohniště, který jsem ještě neopravil, ani ho opravovat nebudu. A tady je koupaliště, ano, jak jsem řekl, že konečně to takhle upravený je. A tady můžeme plavat, takže takhle. Na nic, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like. Kamera jsem krásně, jsem si zapomněl zapnout mody, stejně a stejně tady jsem jenom kvůli tomu, abych jenom takhle vám to ukázal. Tady je toto z toho důvodu, že nahoře je vlastně jedno patro, není nahoře, ale prostě jako, aby to drželo, aby to nespadlo to patro dolů. Nevím, proč jsem to, dům Creeper, ale jedno jasný, no. Takže ani koupaliště není, ale teďko je tamhle. Jak si můžeme ale všimnout? Tady jsou konečně nějaký popelnice. Děkuji moc jméno. Takže teda pokud se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, komentář. Loučím se tady s váma na světě Handys. No a tohle je konec videa. Přeji vám hezký den. Čus!